Tak, dobrý den a vítám vás u další lekce české kultury. Dnešní díl bude speciální, protože se bude týkat českých Vánoc. Tak, české Vánoce jsou trochu zvláštní, protože začínají už 24. prosince. Ráno se lidé vzbudí a jdou k televizi a jí u ní vánoční pečivo, které existuje spoustu druhů, protože lidé je pečou nebo kupují před Vánocemi a jsou různé druhy, takže můžete se podívat na obrázky, jaké různé druhy vánočního pečiva máme. A u toho pečiva, které jí, sledují tradiční české komedie a pohádky. Češi se velmi vyžívají v pohádkách, takže každý rok můžete vidět ty samé stejné pohádky v českých televizích, které tak trochu navozují tu vánoční atmosféru. Magickou, ano. Před Vánocemi je taky hodně notoricky známé vánoční uklízení, vánoční úklid. Takže lidi nejen, že se stresují kvůli kupování dárků, také se stresují kvůli uklízení celého bytu nebo domu. Takže takové trochu hektické, speciálně pro české ženy. Tak, jakmile se ráno snídáte, tak se drží další tradice a to je zlaté prasátko. To znamená, že až do večeře nesmíte nic jíst. A pokud tu tradici držíte, tak večer se vám zjeví zlaté prasátko jako symbol štěstí. Ale většina Čechů tuto tradici nedodržuje a nejí se i před večeří. Co se týče večeře, tak k večeři je typické mít kapra nebo nějaký druh ryby plus bramborový salát, který je velice oblíbený v českém státě. Pokud někomu nechutná kapr, tak se může uchýlit k řízkům, ať kuřecím či vepřovým. A pokud někdo nemá rád bramborový salát, tak je tu stále možnost mít třeba brambory nebo bramborový salát. K pití si pomůžete vybrat různé typy nápojů, kolu, pivo, víno a další nesazené či sazené nápoje. Tak, během večeře můžete poslouchat koledy, ty se ostatně poslouchají v průběhu celých svátků, takže české koledy hrají a znějí po celou tu dobu. Také u večeře pod talíři se většinou dává rybí šupina. A tu rybí šupinu potom vezmete a dáte si ji do peněženky jako symbol štěstí a peněz pro příští rok. V průběhu večeře, když večeříte, tak nikdo nesmí odejít od stolu. Je to proto, že kdyby někdo odešel od stolu, tak se traduje, že příští rok by se ta rodina nesešla celá. Po večeři, když se vše uklidí, zapomněl jsem se zmínit, že u večeře se může jíst i polévka. Většinou se jedná o čočkovou polívku, protože čočka je symbol hojnosti a peněz. Takže po večeři se uklidí nádobí a mohou se provozovat další tradice. Jedna z těch tradic je krájení jablka. Takže každý člen rodiny dostane jablko a pak se rozkrojí vejpůl. No a ten prostředek, jak tam máte, ta šepka, tak pokud ten tvar připomíná hvězdu, tak to značí štěstí a úspěch příští rok, ale pokud ta značka ve prostřed vám nepřipomíná nic, žádný tvar, anebo je to dokonce ve tvaru křížku, tak to naopak může znamenat nemoc, smrt a další nepěkné věci, takže pokud jste pověrčiví a věřili byste takovým věcem, tak bych to nedoporučoval, protože tady máte šance 50 na 50, že vám to vyjde. Tak, další tradicí je posílání skořápek. Takže vezmete skořápku od ořechu, do té skořápky vložíte malou svíčku, zapálíte ji a dáte vlastně ty svíčky do nějaké větší nádoby s vodou. No a podle toho, jak se ta skořápka bude v té nádobě chovat, tak podle toho se
vyznačí vaše životní cesta pro příští rok. Podrobné věci, jak se to s krákem může chovat a jaké výsledky z toho budou, vám uvedu na konci videa, takže pokud byste chtěli, tak si můžete doma tuto tradici vyzkoušet také.